Finia Sofer, hej, ty debilové nám zase lezou do televize. No co? Finia Sofer, Horská dráha, parody. Finia, si to bude dneska dělat? Nevím. Tak co bude dělat Perry? Ne. No, Perry chceš ukat. Ale to nepůjde, protože ona je zlá. Ona by ho zmátila. A to budeme dělat něco inteligentního třeba poletíme na měsíc, nebo můžeme zmátit Candy, ne, pojedeme na hospodáře. Trapný. No tak to bylo trapný, ale můžeme, jo jasně, postavit na sněhorskou dráhu. Jasničko, ty vibrátor. No tohle se nebudeš dělat, tak co bude dělat? Mami, to takový to vědět, ne, to skvělý. A to když se nás spadl nějaký měsíc a oni jsou je krávy, nebo je zmáždí rozřejna. No tak na mě jde. Jo. Hej, Finio, si mohla svídat. Co to děláte? Úkoly. Jsou prázdní dementi. No a to by to ukázat před chvíli. Debilové a budu na vás čumě, protože jste kreténi. Co bude? Co děláš? No já. Víš, ty kreténi zase tam nějakou bordel. Vystaví bordel, víš co? A budou tam být dětský a horskou dráhu, co to kreténi. Ale já si nic nebudu stímat, protože já jsem inteligentní holka. Co to plácám? Budu zlá. Hele, ale zbaví asi toho kluka. Ne. Hej, kde bylo, co tam děláte? No a teď tak zbavila. No tak to si nebyl. Hele, a co? Co? Finiasi! Co to stavíte? Bordel, vy jste kreténi. Hele, no, to jste kravina. Vy jste zmrzí. Jdu pro mámu. Pěkný. Hele, a co tady tohle? Kde tam? Zabiju. Ahoj, Finiasi, co teď čekáte? Nic. No a může se přidat? Ne. Co to je? Bordel, jupi! Může tam. Ano, ale až ty zaplatíš. Ahoj. Co to dělá? Tady šukají očiny. Víš? Krávo. Ha, bum. No, tak dobrý. Hele, a co si takhle víc? To bylo určitě ne. No dobrý. Tak zdar. No zdor, vole. Hej, Finiasi, co s tímhle? Ne, dobrý. Wow, Finia, super.